Je to zvláštní paradox doby, dle mnoha měřítek je na tom svět vlastně nejlépe, co kdy byl. Když se na to podíváme z širší časové perspektivy, tak neumíráme hladem, většina dětí se dočká pátých narozenin, což dlouho nebylo myslitelné. Tady v Evropě zažíváme bezprecedentní mír, ačkoliv se to nyní třeba nemusí zdát tak samozřejmě, jako to bylo před několika lety. Na druhou stranu mnoho lidí mluví o tom, že tu máme všeobecný pocit jakéhosi úpadku a že se snad naše civilizace může také zhroutit. Jak se postavit k tomuto paradoxu? A já bych poprosila pana Miroslava Bártu, jestli může odstartovat váš dialog a následně na sebe budete reagovat dle vašeho. Prosím. Já děkuju ještě jednou za pozvání. Já nevím, co jsem si to provedl, že jsem souhlasil, abych šel mluvit o demokracii, kterou se samozřejmě zabývám, protože mě jako zajímá jako tradice těch institucí vlastně až ty počátky demokracie, řekněme benátský stát 13. století, ale to je jiný příběh. Vy se ptáte na tu skepsi dneska a tak dále, tak jednak lidi mají trochu v povaze a mluvil o tom pan profesor Chlup, si myslím, jako se trochu bát, vyhledávají to, ale zároveň jako všechny ty příběhy končí vlastně dobře. Jo? Tak to je jedna věc. Pak asi druhá věc je, že nám trochu chybějí ty dlouhé časové řady, aby jsme si uvědomili, že od roku 1800, jak ukazuje řada publikací OECD, vlastně se má neustále roste náš blahobyt, jako ve srovnání s rokem 1800, pokud si to vybavuju správně, vzrostl asi 50krát. Takže to, co my dneska zažíváme, já bych možná nazval pracovně cukrovkou blahobytu. Jo. My se máme tak dobře, že furt hledáme něco, na co bychom se stěžovali, ale objektivně a to, čemu se teď říká almost perfect storm, není nic jiného než určitý výkyv a pravda je taková, že především v dobách jako krizí, ať už byly ekonomický nebo politický nebo obecně lidský, tak se jako docházelo k tomu, že se objevovaly ty nejnádhernější věci a objevy. Ta krize je obrovská výzva dělat věci líp, protože odkrývá to, co nefunguje. A v tomhle směru si myslím, že žijeme v úžasné době, to říká samozřejmě i Karel a já doufám, že právě tyhle ty dny, měsíce a roky budou dobou, kdy znovu najdem ten leadership, o kterém tady byla řeč, protože ten v dobách blahobytu nejenže neproliferuje, ale ani vlastně není ho potřeba. Jo? Když všechno běží jak na drátkách, tak potřebujeme spíš údržbáře. Takže teď je to ta doba, která si myslím, že v lidech bude vlastně probouzet to nejlepší. Já souhlasím, možná bych dodal ještě otázku, jestli, když se podíváme na vlastně na vývoj civilizací a dotrvalý zákon o zákonných vývoji civilizací, tak je také docela možné, že my jsme vlastně v jakýmsi tom fázi platou, že jsme překonali ten horizont a vlastně teď sklízíme úspěch toho minulého vědeckého vývoje všech těch pozitivních věcí. Nicméně ty společenské struktury už jsou zkostnatělé, nefunkční a lidé cítí, že změna nastane. A já se to také domnívám. A profesor Bárta hovoří o kolapsech, ale to slovo kolaps bych rád řekl, že nemusí pouze negativní, to může být pozitivní věc. A je to vlastně záležitost radikálních změn ve společnosti. A já očekávám, že pravděpodobně takovým radikálním změnám se blížíme. Takže lidé to vnímají a vnímají, že se blíží nějaký druh krize. A naší společnost zodpovědnosti je to, aby ten náraz, aby ta krize byla co nejjemnější, aby to bylo spíš spadnutí na trampolínu, než spadnutí na beton. Já k tomu musím ještě něco říct. Jako až zvedne ruku ten, kdo si nespojuje kolaps s Bártou. No, vidíte to. Jenže ta definice, jako slovo, který zní stejně, může mít jiný významy. A když vezmete geologii, tak jasně, spadnul se meteorit před 65 miliony let a vymřela megafauna. To je reálný kolaps, jako vymírání druhový, 90% živočichů zmizelo. Ale v těch společenských vědách de facto není civilizace, která by skolabovala. Mezoamerický předkolumbovský civilizace geneticky, kulturně, nábožensky furt jedou dál. Kdo z vás neviděl, aspoň ve filmu, usívání Panny Marie v kostele a když couváte od oltáře, tak rozházíte kukuřici, aby ta bohyně úrody vám dala úrodu. Jo? Tak
vlastně ty civilizace furt jdou dál, akorát si měnějí určitý obsahy. Takže to není o tom, že bych já někdy před 30 lety, ani tehdy ne, napsal, že nějaká civilizace skolabovala jako dinosauři. Ty civilizace se jenom transformují. A kdo čet román od Michela Ulembeka například podvolení, tak si umí zhruba představit, jak ta transformace funguje. Ty civilizace obvykle, pokud samozřejmě nějakému kmeni nedozdáte infikovaný deky, tak nezanikají, nekolabujou, jenom se transformují. A je to ty vzestupy a pády jsou o komplexitě. Když jsem to vyprávěl před 10 lety, tak si říkali, jak říká jeden můj přítel, ten hulí dobrý matroš, jo. Ale pravda je taková, že po 24. únoru 22 si každý umí představit, co komplexita je a jaký má přímý impact na kvalitu života. Je to o zdrojích, o cenách těch zdrojů. A ty limitují to, jestli rostem nebo upadáme. A každá civilizace je determinovaná ve jeden z těch 7 zákonů tím, jaký má k dispozici zdroje a technologie. Uvědomujeme si tedy, že krize je nějaká komplexní záležitost, která není úplně způsobená jenom nějakým malým výsekem konkrétních příčin. Přesto ale pojďme se zkusit podívat na konkrétní problémy nebo na konkrétní příčiny, kvůli kterým se si domníváme, že se v tuhle chvíli v nějaké krizi a zároveň příležitosti nacházíme. Hodně se mluví o problému polarizace. V Česku je to spíše fragmentace, protože to není tak, že by to byly dvě jasné strany, ale spíše se lidé se nezlukují do názorových bublin, ale spíše je to o tom, že mnoho různých názorových proudů. A lidé v těchto bublinách se nějak mluví napříč přes sebe, aniž by byli vlastně schopni si tolik porozumět. Jonathan Haidt mluví o jakémsi novodobém babylonském zmatení jazyků. Karel v jednom z rozhovorů v roce 2018 zmiňoval, že většina konfliktů spočívá v neporozumění. A pan profesor Bárta ve vašem posledním dialogu 21 říkal, že člověk s jiným názorem se automaticky považuje za nepřítele v mnoha kontextech. Toto je něco, co je potřeba překonat. A moje otázka je, jak na to? A ptám se nejdřív Karla, prosím. My jsme zde viděli krásné prezentace, které ukázaly, jakým způsobem se vyhrazuje mainstream, jak se ohraničuje, blokuje proti jiným paradigmatům, proti jiným názorům. A já vnímám, že tohle je to největší nebezpečí moderní doby, kdy vlastně takový reflexe, záchrany demokracie a všichni, nebo věřím tomu, že velká většina z nás jsme lidé svobodní, kteří chtějí žít ve spravedlivém světě, demokratickém světě. A mnozí ale vnímají, že pro tu záchranu je třeba opevnit se a vystrnadit ty ostatní názory. A ty důsledky mohou být fatální. A já vnímám, že tohle je to obrovské nebezpečí, které jsme zažili právě v situaci v souvislosti s covidem a zde teda předřečníci o tom hovořili. Co je potřeba, dle mého přesvědčení, teď je úplně nejvíc ta doba, kdy my potřebujeme nalézat konsenzus, schopnost se domluvit. A k tomu dosáhnout toho, samozřejmě těch nástrojů je více. Určitě je potřeba to komunikovat, aby si to lidé více uvědomili, aby se nesnažili vystradit nikoho s druhým názorem, aby se snažili druhého pochopit. To je podle mého přesvědčení tím klíčem umět i s člověkem, s kterým nesouhlasím, tak se pokusit se pochopit jeho postoj, z čeho vychází. A pokud se o toto pokusíme, ať aspoň částečně se nám to podaří, tak vlastně konfliktní rozhovor, nenávistný rozhovor může dojít v konečném výsledku ke kreativní diskuzi. Ano, takže věřím tomu, že jeden z potřeb našich lídrů, kteří by měli apelovat na veřejnost. No a pak samozřejmě jsou další nástroje, které můžeme využívat. A jedním z takových nástrojů, který pravděpodobně předběhl dobu o nějakých 8 let, ale dneska je to úplně už kriticky důležité a je volební systém D2.1. Volební systém konsenzu, který umožní lidem jednak, aby vyjádřili vlastně celý svůj názor, aby mohli říct celou větu, ne pouze jedno slovo díky efektu více hlasů, ale zároveň také to, aby se dokázali sjednotit, aby mohli být spokojenější s výsledkem a abychom zvolili lidi, kteří si vybereme ty lídři, aby byli více konsenzuální. A technický důvody, proč tomu tak je, spočívá v efektu více hlasů, na to zde není prostor, ale já jsem přesvědčen o tom, že to je klíčový nástroj pro implementaci právě do politického procesu. Já se na to krásně navazuje. Já jsem přednedávnem
měl možnost se vrátit vůbec k první knížce, kterou Henry Kissinger vydal v 50. letech a která do dneška vychází v reprintech. To první vydání se blbě schání. A je to jeho harvardská disertace, kde si položil otázku, jak je možný, že s výjimkou napoleonských válek a krymské války 19. století bylo nejklidnější dobou jako v moderních dějinách Evropy. A je to právě o té jeho koncepci geopolitiky a hledání common grounds. Tak doporučuji, všichni teď jsou zaplavení těma nejnovějšíma jeho knížkama, které vycházejí i česky po hříchu, ale přeštěte si jeho harvardskou disertaci, která teda česky není. Fantastický čtení a za mě nejlepší práce, kterou Kissinger udělal. To všechno ostatní je jenom vlastně nadstavba toho, co vymyslel tehdy. A teď, co Karel tady krásně jako rozvinul tu krajinu intelektuální uvažování o hledání společných jmenovatelů, tak samozřejmě, a já k tomu přidám spíš takový civilizační hledisko. Před náma všechny civilizace byly ohraničený, měly limitovaný dopad, a často spolu nemohli komunikovat a především neměli, a to říkám s plnou zodpovědností, neměli analýzu toho, jak ty civilizace se vyvíjejí, protože nebyli schopní komparativního pohledu z mnoha pochopitelných důvodů. My jsme první civilizace, která je v mnoha ohledech, jasně můžeme se bavit o středu civilizací a tak dále, nechme to stranou, ale v mnoha ohledech jsme první globální civilizace komunikačně, technologicky, do jisté míry jazykově a tak dále. Máme taky globální problémy a teď se vracím k tomu, co jsi říkal, že pokud nenajdeme ten common ground pro řešení těch globálních problémů, ke kterému máme všechny předpoklady, máme technologie, máme zdroje, máme komunikace, máme poznání, takže bychom měli teoreticky, ten hlavní problém je Gaussova křivka samozřejmě, ale teoreticky bychom měli být schopní jako globální civilizace ty globální problémy řešit. Ale jak všichni víme, zatím se nám to nedaří. Ale pokud to vzdáme, pokud si řekneme, tak budeme řešit globální problémy lokálně, tak jsme na nejlepší cestě do pekel. Prostě globální problémy se musí vyřešit globálně, nebo se nevyřešejí. No, to je trochu snímkovství, ale jako, myslím, že tam je dost i racionality. Chceš reagovat na to nějak? Dobrý. Pokud zůstaneme ještě stále u těch příčin krize, ve které jsme jako globální společnost, tak já bych se vlastně chtěla, pane profesore, zeptat vás na jednu z vaší knihy, Sedm zákonů, a to konkrétně na Heraklejtův zákon, který říká, že to, co přivedlo společnost a civilizaci na vrchol, je obvykle to samé, co později způsobí jeho krizi a dostane ho do nějakých problémů. Dnes o té krizi opět mluvíme a mě zajímá vlastně, co by bylo tím původně blahodárným a dnes spíše škodlivým faktorem na naší globální civilizaci. Vy jste se hodně připravovala. Já dám dva jednoduchý příklady, protože příklady jsou nejlepší. Ten Heraklejtův zákon je jednoduchý. Já jsem ho pojmenoval, protože Heraklejtes, jak víte, napsal toho hodně, ale my máme jenom zlomky, asi 200 zlomků. Ale on byl hodně blízko tomu Heraklejtovu zákonu. Typicky došel jsem do místa, ze kterého jsem vyšel a tak dál. Já ho radši nebudu citovat, protože tady sedí erudovaný filozof. A já nepotřebuji, aby mě pak jako tamhle za rohem jako říkal, to si řekl úplně blbě. Ale co je důležitý, vemte si třeba mandatorní výdaje, od druhé poloviny 19. století v Evropě budování sociálního státu. Skvělý nápad, skvělá myšlenka, jako všichni chceme jako sdílet náš styl života s těma, který nemají to štěstí, narodějí se postižený, prostě všude možně. A dneska sociální stát a mandatorní výdaje tvoří skoro 95% výdajů třeba našeho státu. Jo. A před 100 lety to bylo 10%. Tak to je typická ukázka toho, co něco původního, fantastického dneska de facto začíná mít hodně negativní dopad. A další věc, a to souvisí s tím, že se mě lidi často ptají, a kdy začíná teda západní svět, co to je? A říkají třeba objevem Kolumba a tak dále, tak já to dávám do stejné doby. Můj subjektivní pohled je, že to je Gutenberg a inovace knihtisků, protože my jsme vyrostli na informacích jako západ. Gutenberg udělal fantastickou věc, že zrychlil cestování informací po Evropě na 3 týdny. Lidi přestali
řešit nutnost vynalézat vynalézané, objevovat objevené, že mohli navázat po několika týdnech na to, co někdo napsal, zachytil, popsal. Já, taky od roku 15, když se podíváte na statistiky všech vědních oborů, které tehdy byly, tak vidíte raketový nástup poznání, inovací, objevů a tak dále. Takže vyrostli jsme na inovacích. A dneska, co je náš velký problém, který řešíme a kde ta umělá inteligence, o které se tady celý den vlastně mluví, může pomoct vyřešit, a já doufám, že bude velkým pomocníkem, je vlastně to, jakým způsobem se dneska v informacích topíme. Taky jsou statistiky, že 95% toho všeho, co na nás dopadá od okamžiku, kdy vstaneme z postele a uděláme si první kafe. Začínáte kafe, ne? Já teda jo. A dvěma. A až po tu poslední minutu, večer, tak vlastně druhý den, když se probudíte a udělejte si ten test a řekněte si, co z toho předchozího dne bylo relevantní pro mě. A zjistíte, že jste ždímali svoje kapacity fyzické a mentální na něco, co vlastně už nemá relevanci. Jo, nemluvím o dnešku, to je pátek, zítra, když vstanete, tak jasně řeknete si sympozium H21 od rána do večera fantazie. Ale za normálního dne prostě jako většina těch věcí nemá relevanci, jo, dlouhodobou. Já bych možná také dodal ještě jeden pohled, co může být jeden z těch zásadních faktorů. A to vnímám, že je specializace. Vlastně vynález knihy Vývoj věda byl umožněno díky specializaci. Ten obrovský pokrok, který jsme svědkem, byli umožněn díky tomu, že jsme skutečně šli do hloubky ve znalostech. No ale to, co dřív byla vlastně ta konkurenční výhoda, dneska začíná mít obrovský problém. Lidé jsou over specialized, často nejsou schopni komunikovat jeden s druhým a vlastně věda v nějakém smyslu ustrnula. Respektive často novátorské věci, myšlenky out of the box vlastně nemůžou prorazit na světlo světla, protože nejsou ratingově ohodnoceny a tak dále. A to je obrovský problém. Zároveň, a to souvisí vlastně s vědou, zvěda, já jsem vědec a pro mě věda je vlastně základem lidského poznání, jeden z esencí vývoje lidské civilizace. Ale přesto dneska vnímám, že věda je v krizi, že je to instituce, která je zneužívaná pro kontrolu lidí, pro manipulaci lidí, kdy se argumentuje rádoby vědeckými poznatky, které vůbec nejsou jasné. A to vnímám obrovský problém a zároveň někteří lidé jsou ostrakizováni, ačkoliv jsou to věci. Takže to je taky jeden z aspektů, který vnímám té krize moderní doby. Já jenom poprvé a naposledy Karla opravím. Věda možná v krizi je, ale neplatí to prosím vás pro egyptologii a archeologii. Jo? A neplatí to pro matematiku, protože matematika se nedá neužívat, nebo aspoň ta věda matematika. Já bych se možná ještě chvilinku podržela toho tématu informací a informací jako něčeho, co jsme dřív měli toho třeba málo a dnes máme hodně informací o všem možném, ale z nějakého důvodu to nepřekládá do většího porozumění a poznání. A já rozumím, Karel tady již naznačil, že se domnívá, že tím důvodem je specializace a mě zajímá, jestli pan profesor má jiný názor ohledně toho, nebo jestli vidí nějaký důvod, proč tomu tak je a na oba mě potom otázka, pánové, jak to změnit. Já myslím, že relevantnější názor bude mít Karel, ale je prostě deviantní myslet si, že informace je synonymem poznání. Tak to není. Jo. A tady v tom sále o tom nemusíme elaborovat. A myslím si, že s nástupem internetu a někdo víc, někdo míň, ale všichni k tomu inklinujeme, jsme si zvykli, že si najdeme informace a tím pádem vlastně děláme rovnítko mezi informacemi a poznáním. Já jsem to takhle zkusil, když jsem si urval extenzor na prstě a přijel jsem do vojenské a říkám doktorce, já už mám diagnózu, já vím, co mi je, tak jenom potřebuju to zafixovat. A ona se postavila, byla to majorka, jo, v UVNC, 1,90 m a řekla, jestli dovolíte, já se na to podívám sama. A tak jsem byl takhle malej. A to poznání, prostě my jsme... Já jsem ještě z té, jako, já nevím, jak se nám říká, ta generace ze 70. let, já jsem prostě ještě chodil na gymnázium, kdy se nematurovalo z divadelního kroužku, ale z matematiky. Tak se omlouvám všem, co udělali maturitu z divadelní vědy, ale
Jako přírodní vědy, jazyky vás učí jako tím, že jako usilujete o nějaké poznání. Tam nejde prostě najít si na internetu, prostě jak se naučit rychle švédsky a za týden mluvit švédsky. Takhle, možná nějaký John von Neumann by to asi dal. Ale jako to usilování, roky usilování o zvládnutí nějakého problému a to stavění na tom prostě popírá to, jaký dneska máme informační nástroj. Je to vlastně svým způsobem proti sobě a možná bychom měli jako společnost ve vlastním zájmu být důslednější v tom, že bychom trvali na tom, aby ty děti v našem zájmu všech prostě byly víc nucený jako usilovat každý den, každý týden, každý měsíc o něco, než aby udělali takhle na klávesnici a řekli, mně je to jasný. Jo. Není jim to samozřejmě jasný. Není. Jak vnímá téma vzdělávání, Karel? Já vnímám téma vzdělávání jako naprosto zásadní věc a jednu z těch kritických dob dnešní společnosti. Mimochodem, ono to není tak úplně jasné. Já třeba vím z výzkumu jednoho kolegy, že v matematice, vlastně ještě za předchozího režimu, tak učitelé, nebo tak to je i dneska teda, učitelé prvního stupně matematiky, většina z nich nemá ráda matematiku, oni učí obecní věci a matematika je taková nutnost. A vlastně za to táče to bylo tak, že byly přesné drily a ty učitelé teda nutili děti, jak se to prostě nadrovat, jak se to naučit, což je špatná metoda výuky samozřejmě. No jo, ale dneska ten problém je, že ti učitelé, kteří nemají rádi matematiku, nemají ani tu drillovací metodologii a už vůbec nejsou schopni ty děti naučit vůbec nic a naopak přístup k matematice dětem znechutí, protože tu matematiku nemají rádi. A to je vlastně ještě horší. Ano, samozřejmě existují skvělé školy Montessori a tak dále, bratr má jednu z nich, kde ten přístup je úplně jiný. Ale vlastně my v dnešní době paradoxně, navzdory tomu, jaký máme možnosti, jaký máme znalosti, i teoretické znalosti optimálního vzdělávání, tak často to vzdělání, zvláště teda v naší zemi, je to velký problém, je ještě horší, se zhoršuje. A to je teda obrovský problém. A já jsem přesvědčen o tom, že vzdělání je klíčem rozvoj myšlení, rozvoj exaktních věd a je naprosto zásadní pro děti, ale samozřejmě k tomu ta druhá hemisféra, ta empatie také důležitá. Prostě my potřebujeme vlastně synchroniza, rozvoj dát dohromady, sjednotit naše racionální myšlení a naši intuici, naši empatii. No a máme nástroje, ty možnosti jsou a já teda musím, když už jsme na to narazili, tak zmíním úžasnou hru Mateso. Kdo z vás ji ještě nezná, taky prosím, podívejte se na mateso.cz. Je to fantastická hra, která je pro děti, pro dospělí a která každému člověku umožní super báječnou hrou získat intuitivní pochopení matematiky, intuitivní pochopení čísel. To znamená, co my máme šanci? My máme šanci dosáhnout toho, aby každé dítě a konečně dospělý člověk mělo rádo matematiku. Je tady ještě obecnější možná pozadí a toho, co usilujete, a nejen Karel, ale Karel hodně v rámci svého institutu H21. Často slyšíme a i v novinách, v médiích a od lidí, o kterých by to nikdo nečekal, relativizaci demokracie. A myslím si, že to je špatně, protože samozřejmě demokracie jako nástroj je úplně v pořádku, ale mírou kvality demokracie, její alfa a omega je samozřejmě úroveň vzdělanosti toho národa. Tím nemyslím vysokoškolský diplomy, ale kvalita základního a středního vzdělání. A když se někdo podívá na Evropu, například na dobu covidu, tak zjistí, že tu krizi nejlíp zvládaly samozřejmě země, které měly jako politické elity, které měly legitimitu a kde obecně ta země patří mezi rozvinutý a mezi vysoce vzdělaný. Takže třeba Dánsko, Německo, severské země a pak s tím srovnájíme Česko. Jo? Tak jenom bych chtěl říct znova, demokracie je v pořádku, co není v pořádku je, jestli ten stát a ty elity v tom státě, ať jsou jakýkoliv biznisový, politický, vědecký, jako má jako skutečnou prioritu, ne jenom jako nějaký statement v politickém programu, ale skutečnou prioritu, aby děti na základních a středních školách dostávaly to nejlepší vzdělání. To je mírou demokracie.
Já bych možná k tomu ještě dodal, že vlastně ta doba posledních let, ta šílená zkušenost musí být pro nás obrovský memento, obrovský poučení, že již nikdy se nesmí opakovat to, abychom kvůli vlastním strachům ničili život vlastních dětí, abychom vlastně obětovali svoje děti. To je prostě strašný a v tomhletom smyslu je třeba dobrým příkladem Velká Británie. Tam poslední věc, která by se zavřela, by byly kostely a školy. Ano, takže i kdyby byla jakákoliv krize, tak prostě školy se nezavírají. A u nás to bylo hrůzný opak, strašný. Neomluvitelný, naprosto neomluvitelný a nesmí se to už nikdy opakovat. Ještě než se posuneme k dalšímu tématu, tak vám chci jenom připomenout, že hru Mateso všichni najdete ve svých taštičkách, takže doufám, že na afterparty si můžeme to se nevěděl, děkuju. Zahrát. Já bych se možná od tématu vzdělávání posunula k dalšímu, které už možná bylo mírně nakousnuto a je to vlastně téma nějakého naplnění v životě a dostáváme se možná od té věcnější stránky k té stránce empatie a psychického stavu. Součástí na úvod zmíněného paradoxu je to, že dnes si žijeme na poměry lépe než třeba aristokracie v 16. století. Když nemáme hrady a zámky a žijeme v bytech, tak nás neohrožují nemoci, naše děti přežívají, nehrozí nám hladomor. Ale zároveň mluvíme o jakési krizi smyslu v životě, což jsou deprese, duševní nemoci, vyhoření. Všechny tyto jevy jsou na vzestupu. A říká se dokonce, že nám dnes sice nehrozí černá smrt, ale za to nám hrozí šedý život. Mě zajímá, že byste souhlasili s touto charakterizací dneška a jak dál, Karle, prosím. Já to vidím jako skutečně jeden zase ten další aspekt problému naší civilizace. Ono mít naplněný život, mít nějaký smysl je naprosto zásadní a ne mít absolutní bezpečí, to vůbec ne, ale je potřeba mít nějakou životní vizi, životní náplň a prostě něco, čemu člověk dává svoji energii a čemu skutečně věří. A v tom je veliký problém. Můžeme si například podívat na statistiku Gallupova ústavu. Poslední čísla jsou taková, že v Evropě tuším pouze nějakých 18% lidí, zaměstnanců, dělá svoji práci jako svoji naplnění, jako svoje poslání. Ano, zbytek dělá svoji práci jako nutné zlo. Dokonce vtipné na tom je, že srovnatelné číslo jako těch 18% dělá svoji práci tak, že jsou takzvaně actively disengaged, neboli škodí, pokud můžou. Ano, tak si představme, že my jsme v situaci, kdy, a v České republice je to tak, že dokonce víc lidí škodí, ano, takže v České republice víc lidí je v práci natolik nespokojený, že pokud mohou, tak škodí svému zaměstnavateli, míněž těch lidí, kterou svoji práci dělá jako skutečně svůj náplň. Ten zbytek je prostě, že si to kouknou na hodiny, odkroutí si svoje a jdou domů. To je strašná statistika. Ale nicméně já bych tomu rád dodal jednu věc. Když se na to zamyslíme, uděláme krok zpátky, tak ta statistika je vlastně úžasná. Je to skvělá příležitost. Proč? Protože opět ukazuje to, jaký máme obrovský potenciál, jaké můžeme dosáhnout změn. Ano, a pokud se nám podaří inspirovat lidi k tomu, aby si začali hledat své poslání, aby odhodili ty strachy, že třeba by byli nezaměstnaní, ale prostě šli do nějakého rizika, šli mimo svou komfortní zónu, tak máme velký potenciál nastartovat společnost úplně jinak. A ono čistě z ekonomického pohledu, teď samozřejmě je to primárně osobní naplnění, a když to vem čistě ekonomicky, tak člověk, který dělá svoji práci jenom proto, že musí, tak je řádově méně efektivní a řádově nepřeháním. Mnohonásobně řádově méně efektivní člověk, který dělá svoji práci tím, že je to pro ně poslání. Takže tohle je opět jeden z takových apelů a možností, jaká reforma společnosti může být. A jak jsme se bavili, společnost je v krizi, takže změny nastanou a naším cílem a naší zodpovědností je to nabídnout lidem ty nejlepší změny v tomto smyslu. Takže když už teda možná ztratí práci, jsou v tom riziku, pojďme si najít to, co nás nejvíc inspiruje, baví a šiřme tuto informaci mezi ostatní. Já k tomu můžu dodat jenom velmi málo. My jsme vlastně, napadá mě po tom, co jsi tady řekl, společností nevyužitých možností do značné míry. Já jsem měl možnost vlastně překládat tu teorii 7 zákonů do filmu, který loni byl ukončený, jmenuje se Civilizace, možná to někdo viděl. Tak
Jsme došli k jednomu závěru, nebo k více závěrům, ale ten jeden je relevantní v tomhle kontextu, že světu se daří tím líp, čím víc lidi si uvědomějí, nebo uvěřejí, nebo si srovnají v hlavě, že má smysl. A že každý z nás za něj má někdo menší, někdo větší odpovědnost a je jedno, jestli pečete housky, nebo řešíte otázku, jestli počet prvočísel je konečný nebo není. Jo. Otázku neřešíme už. Prvočísel dvojčata jsou ještě. A myslím si, že čím víc lidí bude, a samozřejmě pozitivní příklady táhnou, lidí, kteří prostě budou říkat, tak taky můžeš něco udělat, jako nemusíš jenom tady jako se opíjet tím českým pivem levným. A tak přijmi tu odpovědnost, každý může někoho ovlivnit pozitivně. Ať už to je rodina, děti, kamarádi, širší okolí, někdo ovlivní 100 lidí, někdo jich ovlivní milion. Jo. Tak je to bo zvnitřnění si toho, že tu zodpovědnost máme každý. Každý podle svých možností, ale každý ji máme. Takže by asi bylo nám v podstatě líp, kdyby, ale tady v tom sále je to nošení dříví do lesa samozřejmě. Ale to přijetí osobní zodpovědnosti si myslím, že je jedna z těch kritických hodnot. Pánové, máme spoustu témat, které bychom ještě mohli probírat, ale bohužel nás malinko tlačí čas, takže vám oběma moc děkuju. A ještě než se úplně rozloučíme, tak je tady nějaký prostor na otázky z publika, tak možná se dostaneme k nějakým dalším tématům ještě. Poprosím mikrofon. Děkuju. Já se omlouvám, že tak hujeřím, ale pan profesor Bárta je můj oblíbený autor, tak já si nemůžu nechat uniknout tu příležitost se na něco zeptat. Pane profesore, jedna z vašich teorií zásadních a základních je, že společnosti kolabují z toho důvodu, že se zvyšuje komplexita až do takového patologického stavu, že ta společnost nejde uřídit. Považujete tu lékovou krizi současnou za příznak tohoto patologického stavu? A pak bych se chtěl zeptat, vy jste to tady naznačil, jestli si myslíte, že tu komplexitu nějakým způsobem uchopí umělá inteligence a vyřeší? A poslední dotaz krátky je, a je to trošku kacířský dotaz, jestli si nemyslíte, že život v blahobytu je základem toho, že dochází ke změnám v mozku lidí, hlavně elit, které řídí tu společnost a ztrácí nějakou kreativitu a racionální myšlení a to vede k tomu kolapsu. Děkuji za odpovědi. Vy jste mi teď nahnal hrůzu, protože jsem ve vás vzbudil neoprávněný dojem, že mám odpověď na všechno. A já ji nemám. Jo. A o těch změnách na mozku vůbec... Já teda dneska slaví narozeniny slavný Vladimír Beneš, jo, tak možná pro něj on rád vrtá do těch hlav. Pak jste se ptal na tu dnešní dobu, tak my jsme v roce 2016 napsali knížku Na rozhraní jako s Karlem Řehkou a s Vaškem Moravcem a s řadou dalších lidí a museli jsme to nazvat Na rozhraní, protože bylo evidentní, že ten systém je natlakovaný a že stačí jakýkoliv trigger, aby se něco stalo. Nicméně, já už jsem na to narazil, když jsme tady s Karlem měli tu první půl hodinu naší slávy a říkal jsem, že jsme poprvé v dějinách vlastně civilizace, která je unikátní v mnoha ohledech, v těch pozitivních, technologie, nástroje, komunikace, zdroje, poznání. Takže přestože dneska se zdá, že to alespoň v Evropě, jak se říká, almost perfect storm, tak zároveň je to obrovská příležitost, protože tak, jak v kosmu jsou ty známé bifurkace, když se ten systém dostane do kritického stavu, tak i my máme dvě možnosti vždycky. Pomocí vědy, technologií, výzkumu během 5, 8, 10 let přijít s takovýma objevama, které nás katapultují v oblasti komplexity do nepředstavitelných výšek, anebo selžem. Ale to je na nás a je to o naší zodpovědnosti a o našem usilování o to, aby ten svět nebyl jenom zachovaný, ale aby dál rost v komplexitě, vyvíjel se a dávali jsme mu smysl. Takže já jsem optimista. Chci upozornit na jedno téma, který teď jako je hodně, my jsme o něm mluvili a dostali jsme
vlastně velký kritiky, že se o tom ani nemá mluvit. Já si myslím, že to o tom mluvit má. Je to degrowth, jo, nerůst. Tak tomu vám něco povím, přátelé, pokud někdo tady by chtěl kázat nerůst. Velký osobní příběh v české vědy byl profesor dětský rakoviny, který před třema rokama zhruba zemřel. A vybudoval celý ten obor léčení dětské leukémie a tak dál. Jako profesor Koutecký, pokud tady někdo Čech, tak určitě to jméno slyšel. A ten člověk, když začínal, tak 92 dětí ze 100 umíralo na rakovinu. Když končil ve svých téměř 90 letech, tak to bylo 12 nebo 14 dětí, teď nevím přesně tu statistiku. A to nebylo umožněné stagnací, to bylo umožněné tím, že prostě žil ve společnosti, která rostla, investovala do léčby, do léků, prostě studovala ty problémy. A pro mě osobně, můžete mě zabít, mě už je to jedno, já nejsem politik, ale takový jsou data. Kdo káže nerůst, tak zároveň říká, jako negujme lidi typu profesora Koutického a zase chceme těch 92 ze 100. To je pro mě člověk, který káže nerůst. Civilizace buď rostou, nebo upadají. Nic mezi tím není. Takže samozřejmě stále větší problémy vyžadují větší komplexitu. Ale od toho tady jsme, od toho tady jsou technologie a věda, aby nám tu vyšší komplexitu zajistili. Mimo jiné energeticky. Takhle to stojí pro mě. Já bych možná ještě k tomu dodal ten život v blahobytu. Ono to s tím souvisí. Co to je život v blahobytu? Ano? To, co já jsem přesvědčil o tom, že je cestou úpadku, přináší ten úpadek, je spíš právě život bez naplnění, život v nudě, život absolutní pohodlnosti. Můžeme mít bohatá společnost, můžeme žít v uvozovkách blahobytu to, že všichni máme jídlo, přístřeší, že nikdo neumírá hlady. To je naprosto v pořádku, ale důležité je, aby jsme měli příležitost prokázat úsilí, vyjít mimo svoji komfortní zónu, čelit i strachu, dělat aktivní sport, prostě mít veliké úsilí nebo dělat umění, cokoliv jiného. Takže ta aktivita, osobní aktivita je podle mého tou klíčovou odpovědí. Ne se snažit degrowth nebo žít, nutně žít antiblahobytu. Nebo... Samozřejmě neplatí takovýto jako paušální, no ale ten růst je jenom pro vybraný a zbytek jako z toho nemá profit. Je to lež, protože data OECD jasně ukazují, že od roku 1800, to znamená zhruba od doby, kdy jsme byli svědky průmyslové revoluce, tak bohatnutí západního světa, ta křivka rozvíjejícího se světa de facto ji kopíruje. Samozřejmě ořád níž, ale roste úplně stejně jako ten nejvyspělejší svět, to znamená obecně v těch datech všichni profitují z růstu. Všichni, včetně Afriky. Máme čas ještě na dvě otázky. Děkuji. Tak já bych se rád zeptal, jako tady byly vzpomenuty vlastně dva takové zásadní problémy ohledně teda dneška, to je těch 80% lidí, kteří dělají věci, které je nebaví, a pak neschopnost si naslouchat, neschopnost empatie, neschopnost té společnosti. Když se podíváme na školu, co dělá škola? Přesně to učí. My děti nutíme dělat úkoly, které je nebavějí, a učitel nenaslouchá dítěti. Prostě učitel mu říká, co má dělat. Takže vlastně škola produkuje tento životní postoj, který pak se snažíme nějak odbourat. Takže... Já s tím naprosto souhlasím, ale paradoxní na tom je, že dneska to víme a dokonce máme metody, víme, jak by se tomu dalo vyhnout a může to být široce na všech základních školách, ano, jsou projekty, edu změna a tak dále, která se snaží tyto věci změnit, ale ta společnost je v nějakém smyslu takový jako setrvačník, ať už niče pozitivní, ale hlavně v tom negativním a je paradoxní a to je věc, která mě opakovaně překvapovala, že i když jsou věci, které jsou jasně špatně a dokonce i víme řešení, tak oni zůstávají špatně. Prostě lidé nechtějí změnu, ta nechuť ke změně je obrovská. A jednak to může být teda psychologická záležitost a pak samozřejmě to také mocenská politická věc. Tak ještě máme prostor na jednu otázku z publika, pokud nějaká je. Je Nováková, Demokratický klub, jenom takovou možná okrajovou tady, ale je to taky taková setrvačnost. Jaký máte názor na možnost korespondenční volby, protože máme spoustu spoluobčanů v zahraničí a možná by to něco změnilo.
Upřímně, je to věc průzkumu takému institutu, ale toto zrovna není téma, který by bylo mě osobně, na který bych měl velmi silný názor, tak já bych nechal spíš odpovědět kolegy na to potom nějaké diskuze. Nebo ano, zde ano, vedoucí výzkumu, Zuzanu bych poprosil. Já za výzkum musím říct, že ještě vlastně sami nevíme, nicméně, co se týče evropského srovnání, tak korespondenční volba je něco, co všude jinde v Evropě se běžně používá. Problémy jsou s tím poměrně malé a je potřeba být bez pochyby opatrní, kdykoliv zavádíme jakékoliv demokratické inovace a co se týče voleb, tak obzvláště. Nicméně obecně korespondenční volba by měla být jednou z těch méně rizikových cest, kterou se můžeme vydat, pokud se snažíme zlepšit kvalitu našich voleb. Tak já nevím, jestli pan profesor Bárta má něco, co bych chtěl taky dodat, co se týče... Pan profesor Bárta nemá relevantní názor. A to je taky hodně důležité umět vědět, kdy máme a nemáme relevantní názory. Tak já vám oběma moc děkuju za otázky, které mimochodem pokryly nějaká témata, ke kterým jsme se nedostali, takže si myslím, že se nám to moc povedlo. A děkuju ještě jednou a můžeme se posunout k dalšímu bloku.